Dámy a pánové, teď se společně dotkneme televizní historie z Dalibora Gondíka. Šaj na mě, z Dalibora Gondíka bude Samantha Fox. Začni. Ale no tak. Ale dej. Ale já jako mě se líbí. A má malý prsa. Opravdu. Malý vy. Malý no. Malý ale naše. Co k tomu říct, že? Samantha, aby jsme řekli nějakou zajímavost i o ní, ona kromě toho, že byla zpěvačka, měla i velkou ambici být moderátorkou, měla jenom takový trochu problém, že si nepamatovala jména. Jo? Že třeba Rolfu Harrisovi při rozhovoru pořád říkala Ralfe. A on jí vždycky říkal, já jsem Rolf, a ona, no a co připravujete nového Ralfe? Jsi štipený, Ondre. Mně se úplně vrátila ta atmosféra konce 80. let, kdy my jsme, že v Československá televize nic takového tenkrát nenabízela, jakože ty zahraniční videoklipy, tak jsme to vždycky sledovali na VHS, který nám natočil z Formel 1 ze západního Německa, někdo, kdo byl prostě třeba ve Varech, tady jako kolega. A Samantha Fox to byla vždycky taková ta tečka jako toho celého, kdy jsme to prostě vyndali, potom to hitparád, dali jsme tam jinou videokazetu, kde už teda o písničky tolik nešlo. A mluvil to Ejma, vej. Mluvil to Ejma, konecky. Hele, ale chtěl bych teda zdůraznit, že dneska mě to tímhle směrem nenakoplo, to teda musím přiznat, ale... Uvidíme, co druhá kateta, ty si to, přesně tak, ale
ty si to fakt jako skvěle zaspíval, klobouk dolů. Líp než Samantha. Děkujeme. Děkujeme Jarkovi. Mirka Jandová. Mně se líbilo, s jakým nadšením se to zpíval. S takovým tím, ona, já jsem se koukala extra na ten její videoklip, ona má furt takovou tu otevřenou pusu, jako kdyby tam pořád něco měla, nebo se na to připravovala, já nevím. Můžete už přestat mluvit o těchto věcech. A takhle se ona opravdu tváří, já to myslím vážně. No. Tak mluvíme o Samantě. No, jo, přesně tak. A taková ta jakoby hloupá přiblblost a radost ze života, ale ty se teda spíš si vypadal jako Dieter Bohlen z Modern Talk. A ta podoba. A ještě taky tou rukou, přesně takový to. Já myslím, že jestli si vytáhneš na příští týden právě ty Modern Talking, tak vyhraješ. Děkuju. Ruda Kohák. No, nám, když někdo do školy přinesl časopis Bravo, tak to byl svátek. Ale extra svátek byl, když tam byla Samantha Fox. Protože tam měla jednu fotku, která byla ultra pecka, originál, skvělá. Takže já Samantha Fox znám moc dobře. A chtěl bych říct, že ty, pardon, jak jsi, už tam, jak jsi začal na těch schodech, tak normálně vypadalo, že si to užíváš. To bylo číslo, co jsi podle mě nejvíc užil. Žádný Sinatra, tady jako lunetici, tohle to jsi užil, to byla tvoje parketa, Dáro. To bylo absolutně skvělý, jak jsi tady tančil. A já teďka spolu s vámi, milí diváci, můžu prohlásit, už jsme viděli všechno. This is the night. This Děkujeme. Dalimil Gondík jako Santa Fox. Děkujeme, Dalimile. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.